Dotnet cz podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a ovšem okolo nich, co nás taky zaujalo. Tohle je 65. epizoda. Já jsem Martin Šimeček je tady taky. Vojta mádr! A protože je duben roku 2020, tak vy co jste v dubnu 2020, tak víte, co se děje ve celém světě a v České republice, ale pro budoucí generace, které budou třeba za 10 let poslouchat tenhle díl, tak připomeneme. Že v celém světě zuří koronavirová pandemie, takže i my sedíme doma, pracujeme z domova, jako ti, kteří mohou a tak by měli. A proto jsme se rozhodli, že v tomhle díle si popovídáme o tom, jak vlastně pracujeme a co pro nás znamená práce z domova, ale taky práce na dálku. A zkusíme vám schrnout, jak to děláme my, případně nějaké typy, triky. A třeba si z toho něco odnesete. No, nevyhneme se samozřejmě ani technologiím. Podíváme se na to, jaké jaký software a hardware používáme, aby se nám líp pracovalo na dálku. Já pro rychlé info ještě řeknu jednu věc, abyste viděli Martin pracuje na Windowsech, já pracuji na Macu, takže budete mít i tenhle ten pohled. Výborně, to mě vlastně nenapadlo, že máme i takovýhle rozdíl. Tak jo, jdeme na to. Tak to. pro tebe práce z domova není, není nic nového, ale paradoxně nedávno si vlastně změnil svou situaci, že si začal chodit do kanceláře, ale byl jsem tam jak dlouho? Týden? Dva? Byl jsem tam měsíc a paradox na tom je, že po tom měsíci, jak začala právě tahle ta pandemie, jsem dostal zápal plic, takže jsem ležel doma vtipně tipně zápalem plic a všichni kolem mě začali, začali chytat koronu. Takže vlastně já jedu home office opět už od začátku března, takže to je taková jako hezký začátek celé této krize. No já vlastně pracuji z domova už tak tři roky v mezinárodních remote týmech, takže v podstatě pro mě už je to běžný teď být doma a nic moc se vlastně nezměnilo kromě toho, že teda chodíme méně často třeba do restaurace nebo do kantýny na oběd, ale jinak si troufám tvrdit, že už mám nějakou malou zkušenost, stejně jako ty. Já jsem schválně, když jsem se připravoval na tenhle díl, tak jsem si googlil práce z domova a chtěl jsem se podívat, co je na internetu za různý typy, triky a tak. A kromě toho, že teda dneska je to čím dál víc skloňovaná věc, právě kvůli tomu koronaviru, ale na Google pořád najdete nabídky spíš slibující takový ty pochybný výdělky skoro bez práce, takový to jako pracujte doma a klikejte na reklamy a budete bohatý, V skutečnosti to bude asi spíš podvod. Předpokládám, že asi si nic takového nikdy neskoušel, že jo, jako práci z domova. Já ne, mém okolí s tím pár lidí zkušenost mělo, ale já určitě ne. Já bych možná trošku řekl, ty jsi to uzval, nazval práce z domova, já bych možná řekl i práce na dálku. Že je to v podstatě, je to takový, že teď jsme se přesouváme vlastně z těch kanceláří vlastně kamkoliv, takže možná i které ty typy, které budeme říkat, nebudou jenom pro váš domov, ale klidně jako i když budete úplně mimo domov, ale daleko od toho týmu. No a mě by zajímalo třeba, jak si na tom ty, když jde o práci na dálku, teda ne z domova, ale na dálku, jsi schopný pracovat, nevím, třeba v kavárně nebo někde venku v parku? Upřímně v parku úplně ne. Kavárny mi taky úplně nevyhovují i z důvodu toho, že já se obecně v kavárnách necítím zase tak dobře, ale třeba co mi vyhovuje je pracovat mimo dům, třeba jsme na chatě, tak si jsem schopný vlíst úplně mimo dům do na sezení a tam si vyndat počítač a pracovat tam. To se mi pracuje jako velice dobře, zase na druhou stranu nejsem to schopný vydržet dlouhodobě, je to jako v krátkodobých vlnách, takže třeba uh, jsem takhle schopný dělat třeba 4 nebo 5 hodin, ale potom se zase těším, že si sednu do nějakého klidnějšího prostředí, třeba i s monitorem a klávesnicích, uh, o, o čem budeme určitě mluvit dál. Jak jsi na tom ty? No já jsem na tom dost podobně a myslím si, že společným jmenovatelem tady toho je ten klid a to soukromí, že prostě na to máš ten svůj prostor, v kterým seš, máš tam, jsi tam zavřený, nikdo ti neruší a mě třeba ruší právě i ty lidi okolo v té kavárně. Nevadí mi tam jít na kafe a sedět tam hodinku s někým a povídat si, ale vadilo by mi tam vyložně jako sedět a dělat něco vážného, soustředit se. Mám problém se soustředit, když jsou okolo cizí lidi, <laughs> a, nebo když tam jsou prostě nějaký hluky, ruchy a podobně. Radši pracuji z domova, jakože opravdu z domova. Mě napadl ještě jeden speciální případ, to je třeba ve vlaku, když jedu třeba mezi Prahou a Brnem, když jsem jezdil, tak uh, tam se přiznám, že jsem si ten notebook vytáhl a opravdu jsem byl schopný pracovat. Takže možná pro mě tak speciálně vlak, kde se mi pracuje relativně dobře. To mi připomíná vlastně další dopravní prostředek, a to je letadlo. A tam to je docela zajímavý způsob, když si člověk, když má člověk možnost si připravit podklady a tu práci dopředu, a potom třeba nepotřebuje internet úplně nutně, přestože dneska už není problém si ho v tom letadle koupit, když to teda není úplně nejlevnější tak potom se, je to docela zajímavý čas, kdy je opravdu klid a je možný se tam naplno soustředit bez jakýchkoliv dalších vlivů, ať už jsou to sociální sítě nebo kom, komunikace s ostatníma lidma. A když, se, když třeba lítáme do Ameriky 8-10 hodin, tak to je jako docela zajímavý čas. Já jsem takhle byl schopný pracovat asi jednou nebo dvakrát zatím, ale viděl jsem, že lidi to tak dělají, že opravdu věnují. Připraví si třeba když někdo hodně dělá s e-mailem, připraví si e-maily do zásoby a pak je zpracovává během toho letu, a teprve když přistane, tak je vlastně všechny odešle najednou. Nebo když někdo něco potřebuje napsat, píše nějaký dokument nebo knihu nebo něco takového, tak si to třeba může ty myšlenky srovnat v tom letadle. U programování dneska ve světě stack overflow a googlení a dokum online dokumentací je to trošku problematičtější. A zase může to být návrat do minulosti, když jsme neměli ty internety. No a jak to děláte vy, naši posluchači? Napište nám na náš e-mail třeba, jestli taky pracujete někde mimo, mimo domov. Já bych se možná teda vrátil z toho mimo domova zpátky do domova a možná bych začal tím základní věcí, kde teda doma můžeme pracovat. Martine, kde ty doma pracuješ? Já mám to štěstí, že už teď ve druhém bytě za sebou máme dedikovanou pracovnu, takže máme speciální místnost, která je prostě jenom na práci a samozřejmě na zábavu v podobě hraní Xboxu a podobně, ale je to prostě místnost, kde já i moje žena pracujeme. Tak já takové štěstí opravdu nemám. Dokonce já jsem v situaci, že na rozdíl od tebe mám ještě jednoho takového malého člena rodiny, kterého <laughs> Opravdu nezajímá, že pracuju, takže v podstatě jsem v obýváku s tím, že uh, určitě nepracuju u náš v ložnici ani v kuchyni, takže je to jediná místnost, kde vlastně můžu mít stůl. Mám tady prostě dedikované svoje místo, kde mám svůj počítač, monitor a tak dále a docela mi to vyhovuje. Televize je teda za mnou, takže uh, aspoň nemusím koukat na televizi přímo a koukám do zdi, což je jediná výhoda. No, máš puštěnou třeba televizi, aspoň potichu za sebou? Protože třeba já jsem četl v nějakém článku, že to doporučují, aby člověk se necítil úplně izolovaný, jak si třeba zapne televizi a nechá jí běžet potichu jenom jako podkres. Já to osobně mám rád. Uh, nicméně já to dělám, i když to dělat nechci, a hrajou mi tady velmi zajímavé písničky z YouTube, anebo občas zajímavé rozhovory, které si pouští moje žena. Takže já, já už jsem na podkres opravdu zvyklý. <laughs> ale když se vrátíme k tomu nastavení a k té výbavě, podle mě určitě je nutný mít externí monitor. Tam jako, to je úplně bez diskuze, když člověk tráví víc času toho počítače, fakt třeba k těch 8-10 hodin denně, tak není možný koukat pořád dolů do toho notebooku. Ono to chvíli vypadá jako, že to jde, že to bude v pohodě, ale potom prostě začnou bolet záda, krk. Já si pamatuju, že když jsem takhle vysedával chvíli v kanceláři bez monitoru, tak třeba po třech, čtyřech dnech mě vyložně, mě to bolelo, jako celý záda až na hrudi mě to bralo, protože to, to se prostě nedá. Takže monitor podle mě určitě jako nutnost. A to mě napadá otázka. Jaký máš monitor a kolik máš monitorů? Mám zatím jeden monitor, protože teď se chystáme, že se budeme do půl roku zno, stěhovat už do finální destinace, takže zatím jsem úplně se nevybavoval. Takže mám jeden monitor... Takže mám vlastně dva displeje. Mám, no, mám notebook a k tomu externí monitor. Ještě pořád jsem se nenaučil pracovat s, v setupu těch tří, to znamená dva monitory a jeden display, anebo dokonce čtyř, tři monitory, jeden display. Tam prostě nějak si ty okna nedokážu <laughs> rozmístit. Já jsem na tom tak. Já mám jeden monitor, teda 25 palcovou, a paradoxně, komp mám zavřený, takže pracuji jenom na tom jednom monitoru. Musím říct, že mi to vyhovuje. Nevím, zkoušel jsem i různý setup s více monitorama, ale mě osobně vyhovuje vysloveně ten jeden. Asi jsem zvyklý ještě z dob paření, kdy jsem měl ten krásné CRT, koukal jsem jenom na něj a paradoxně mi vyhovuje zatím ten jeden monitor. Nicméně u mě teda bych asi uvažil, že půjdu cestou, že si koupím naopak ten 32-palcový monitor, na kterým si můžu rozdělat všechny věci a to mi možná bude vyhovovat víc než více monitorů. Takže ten, tu zakřivenou verzi už, takovej ten... Uvažuji o tom, uvidíme. To je zajímavý. Takže radši si rozmístit ty okna na tu jednu obrazovku a nemuset se dívat třeba nahoru dolů, dolova doprava. Přesně tak a tím, že pracuji na Macu a zvykl jsem si na klavesový zkratky na Macu jako na přepínání ploch, tak uh, mě to absolutně vyhovuje. A to je teda další zajímavý téma. Kolik máš ploch třeba, jak to, jak to děláš? Na Macu tam se vždycky zvětšíš uh, v rámci Třeba mám za play Rider a zapnu si ho přes celou plochu, takže tam mám vždycky těch takových těch zvětšených oken otevřených třeba devět, takže a přepínám mezi nima. Vždycky si tam udělám nějakou třeba prohlížeč, pak dám Rider a pak mám třeba um, Github. Uhum. a postupně mezi tím přepínám a jsem, nějak jsem si na to zvyk a docela mi to vyhovuje. Ano, je to trošičku možná neefektivní, koukání na dva monitory by možná v tomto případě bylo lepší, ale zase na druhou stranu mě to vyhovuje a vím, že jsem v tom nejproduktivnější. No jasně, to je, což to je v pohodě. No, já jsem zkoušel virtuální plochy ve Windows, protože ve Windows 10 už taky jsou nějakou dobu a ani ani teď po několikátý jsem nedokázal si na to pořádně zvyknout. Opravdu jsem tomu dal čas, asi týden jsem to měl rozdělený, zkoušel jsem si nějak mentálně nastavit, že prostě na jedné ploše budu mít třeba Outlook a všechny komunikátory, na druhé ploše budu mít Visual Studio, prostě ty věci, kde jako se funguje, kde něco dělám. A potom jsem se i naučil ty klávesové zkratky, control win, doprava, doleva, přepínání mezi plochama. A pak jsem zjistil na konci toho týdne, že to prostě nezvládnu, že je to moc velká kognitivní zátěž pořád myslet na to, na který ploše vlastně ty který věci mám a pořád to jako přepínat, že pro mě je mnohem jednodušší udělat alt-tab a opravdu se přepínat v rámci toho jednoho displeje a toho případně jako těch dvou monitorů, než to mít schovaný někde vzadu. A co třeba klávesnice? Jakou používáš klávesnici? No, já jsem si pořídil od Logitechu, jsem potřeboval vstoupit do světa mechanických klávesnic, takže jsem si koupil od Logitechu, nevím přesně, jaký to je model, ale je to, je to, mechanická klávesnice podsvícená. Mně se nelíbí takový ty herní varianty, kdy to svítí RGB barvama, takže mám prostě bílou, stříbrno-bílou jednoduchou klávesnici. A ta je, teda, ta je teda hlučná, protože je prostě mechanická. Ale na druhou stranu mě to prostě mě to uspokojuje že, že to je krásně slyšet a je to, je to prostě ono. A, a vím, že lidi se na to musí zvykat, já taky jsem musel chvilku, protože přeci jenom zdvih je tam jiný a je to, jinak se na tom píše, ale je to fajn, mně se to líbí. Neptal jsem se manželky, co si o to myslí, když tady sedím za ní a dělá to. Naštěstí, nic neříkala, naštěstí má sluchátka. <laughs> co ty, já mám takovou malou klávesnici od Logitechu, která umožňuje teda přepínat mezi třema Bluetooth systémama, že tam můžu mít nejen Maca, ale třeba se můžu přepnout na iPhone, po případě na Windowsovský kom, když si ho občas dotáhnu, takže mi to vyhovuje taková malinká, ale já jsem si na ní hrozně zvyk, takže tam mi vyhovuje. A má hodně malý zdvih, teda. Není to ten velký zdvih, ale takový malinký, skoro jako laptopová klávesnice, taková ta hodně nizonka. Takže to využívám já. Jasně. No, co já bych si chtěl pořídit výhledově do jednoho roku, dejme tomu, je elektrický polohovací stůl. To znamená stůl, který se dá zvedat a snižovat, tak aby se k němu dalo stoupnout, protože to teď zvlášť, teda když je to sezení hodně intenzivní od rána do večera, tak už, je to, už to začíná být otravný, už cítím, jako, že prostě si nevím, jak si na tu židli pořádně sednout a mít ten polohovací stůl je, je fajn. My to máme v Microsoftu v kancelářích a je to, je to fakt bezvano. Taky o tom uvažuju. No a určitě k tomu patří i židle. Uh, když už sedíme od rána do večera, tak máš nějakou speciální židli třeba? nemám úplně speciální židly, nesnáším kožený židle, takže takový ty DX, Racer a podobně, to je úplně mimo mě. Mám židly z IKEA, ne úplně tu nejlevnější, ale prostě kancelářskou židli, která mi drží záda, drží mi krk. Co jsem viděl, lidi, kteří třeba začali pracovat z domova a nebyli na to zvyklí a nemají úplně vybavený ty home officey, tak používají třeba židle, které vemou z kuchyně a podobně myslím si zase, že není to úplně dlouhodobě dobrá věc, protože prostě ta, člověk se tam u toho křiví a neví pořádně, jak si sednout za chvíli a zase má to... Už já si myslím, že už po pár dnech bude, je musí být znát, že to prostě není ono, že ty záda z toho bolí a nohy bolí a pak postupně bolí úplně všechno. <laughs> Takže já mám prostě obyčejnou kancelářskou židli a furt pořád je to lepší než židle z kuchyně. Jak si na tom ty? No, já mám taky židli z Iky, takže koukám, že máme na na stejných místech. Taky nemám rád koženkovou, takže mám takovou na, náhradu látky. Nicméně uh, už na té židli sedím nějakou dobu a trošku mi začíná praskat, takže jsem zvědavý, kdy skončím na zemi. Ale protože mám takový blbý zlozvyk, já se na židli velice rád houpu, takže moje židle moc často nevydrží. Nicméně mě to jako plně vyhovuje a... Um, uvidím, nemám zatím v plánu si kupovat jinou, možná do nového bydlení až. Já to plánuju do nového bydlení, pak už zase zainvestovat trošku a koupit si pořádnou židli. Jenom prostě pořádná židle už dneska znamená k desítky tisíc korun. to, to už je potřeba trošku rozmyslet takovou investici. Tak abychom zakončili to pracovní místo, nestrávili u toho zase úplně tolik času, než se přesuneme na technologie, Můžeme určitě doporučit mít prostě na to vyčleněný nějaký prostor, asi není úplně dobrý, nebo je to krás, je to super lákavý, je skvělý, že si můžete lehnout na gauč a tam s tím notebookem něco bušit, ale zase dlouhodobě prostě není to ono, ať už z fyziologického hlediska i z hlediska produktivity, já třeba na gauči usínám, takže tam to, to pro mě úplně nefunguje. Takže speciální místo, jak říkáš ty, není to ložnice, není vhodná ani i kuchyně, už jenom proto, že je tam prostě větší pohyb lidí, že tam prostě lidi chodějí a potřebují tam něco dělat a vy tam sedíte a něco děláte, takže je dobrý mít na to speciální místnost. Určitě s tím souhlasím, jak tu mám jenom poslední věc, já teda ještě, jak ty usíná na gauči, tak já na gauči neusínám a já teda, když už teda chci tak jako trošku lelkovat, tak občas si vemu jako stoličku pod nohy, dám si počítač na sebe a pracuju takhle, ale to s většinou až po práci, nikdy si to nepoužívám jako v rámci pracovní doby, jen po práci, když si třeba nějaké věci dodělávám, pustím, pustím si k tomu televizi, tak mi vyhovuje nějaká podložka pod nohy a, a, křeslo. No a další faktor je, kdo je spolu s námi v bytě anebo v tom místě, kde žijeme. Tam jako je docela zajímavý, že pro ostatní lidi může být nezvyklý, že přestože jsem doma, tak pracuju, Vím, že když jsem třeba u rodičů někdy a nejsem tam jenom přes víkend, přijdu třeba už v pátek nebo jsem tam do pondělí, tak oni třeba přijdou z práce ve dvě a je bylo pro ně ze začátku dost problematický pochopit a smířit se s tím, že vlastně pořád ještě pracuju, že to, že sedím doma celý den, neznamená, že mám volno a že můžu jít na zahradu a že můžu jít tam a tam a, a dolů a teď si budeme povídat a jdeme na nákup a, a tak. A takže asi je dobrý, když s tím třeba začínáte si ty pravidla nebo vymezit si, kde jsou ty limity a říct prostě tak teď jdu do práce a prostě pracuju a hotovo. Pokud je potřeba, viděl jsem, že lidi si dávají třeba i signály, že si prostě na dveře nalepí lísteček, teď jsem v práci, nechoďte dovnitř. Nebo uh, myslím, že i Scott Hanselman měl takový světílko, který mu ukazovalo link status, tenkrát ještě status z linku, když byl na kolu, tak byl červený, když byl zelený k dispozici, tak bylo zelený, takže i takové věci si dají dělat, ale asi stačí jako hlavně to těm lidem vysvětlit, jak to vlastně teda, jak to funguje. K tomu mám ještě jednu malou historku, jak jsi říkal, že ty lidi se hůře přizpůsobují, tak mě kamarád říkal nádhernou věc, že jeho maminka mu neustále nadává, že když pracuje z domu, tak tam paří takže mu odpoledne nadává, že nemá tolik pařit, když on tam pracuje. Takže to mě opravdu pobavilo a každý to zvládá nějak. Ještě, že mu nevypíná internet. <laughs> no a ještě úplně poslední věc, která mě k tomu napadá, u nás v Microsoftu v Čechách, a ono už je to teda i různě po světě, ale v Čechách jsou shared desky, sdílený stoly, nemá každý svoje dedikované místo, s tím se pojí i to, že by tam neměly zůstávat osobní věci na těch stolech, a když jsme doma, když člověk pracuje z domova, tak vlastně paradoxně má výhodu v tom, že si to místo může přizpůsobit a může si tam udělat, co chce. Takže klidně i nepořádek, který prostě občas tam vzniká, ale zároveň je možný tam mít osobní věci. Přesně tak. Tak já bych se posunul na druhou t naší část, to jsou určitě technologie, protože v podstatě, když pracujeme z domu, tak musíme nějak komunikovat. Co ty používáš za technologie na komunikaci? No, my, my v naší firmě vyrábíme takový komunikační nástroj a tak ho taky teda i používáme. <laughs> Takže já trávím většinu času v Teams, a v Microsoft Teams. Používám food verzi a je to fajn mít možnost si vyzkoušet věci dopředu, je vidět ten postup a jsem vlastně s tím sama strašně spokojený a šťastný, že je můžu používat. Se zákazníky používáme třeba i Slack, pokud firma používá Slack, tak používáme Slack taky, samozřejmě pokud používají Zoom, tak si s nima zavoláme přes Zoom. V jedné firmě používají nástroj, který se jmenuje Blue Jeans, takže jsme si volali přes Blue Jeans, a, ale to je fakt, to jsou jednotky případů, 95% času je v Teams. Já jsem na tom stejně. Uh, my jsme Teams používáme teďka ve firmě a jsme docela spokojení. Uh, já z začátku pro mě Teams byla jedna velká jako záhada a furt tam vidím i jisté dodělky, třeba mě napadá, pokud mám na desktopové verzi. Uh, Týmy u více Microsoft účtů, tak se musím odlašovat a přihlašovat, minimálně teda na Macu, což mě nevyho velmi nevyhovuje a divím se, že jako na to není nějaká priorita, třeba na telefonu to už funguje dobře, ale celkově třeba hovory přes Teams mi fungují úplně nejlíp. Tam hmm. jako v podstatě, i co se liším zpětnou vazbu od lidí třeba z Apple komunity, tak když se srovná právě Zoom versus Teams, tak Teams vycházejí lépe. Já jsem ještě k těm komunikátorům chtěl říct uh, pár údajů. Třeba Microsoft Teams díky této krizi vyrostlo už na 44 milionů uživatelů, takže už 44 milionů lidí používá daily denně používá Microsoft Teams. Třeba jsem teďka čet, že Zoom ten vyrost úplně masivně, uh, až na 10 milionů, snad na 200 milionů, že. Uh, je to pro ně jako velký náročné a přemýšlej, jak to s ním do budoucna bude. A Slack vyrostl taky velmi. Hmm. Nicméně, co mám zkušenost, Slack úplně není dobré na volání. A třeba ale pro zajímavost teďka Slack integroval micro, do sebe Microsoft Teams. Takže pokud máte Slack, tak si můžete díky pluginu zavolat i Microsoft Teams, takže i ty služby vzájemně se propojí. No vida, to je zajímavý, to jsem nevěděl. Já jsem k tímhle ještě komunikátorům chtěl říct jednu věc, vy se zajímali, jak to nahráváme my, my používáme pořád ten starý Skype, takže my jsme na Skypeu s Martinem, ale myslím si, že se brzy přesuneme Microsoft Teams i kvůli nějakým featureám, ale tak nějak to střídáme občas. Teams jsou dneska už k dispozici i zadarmo, tak uvidíme, jak se to vyvine do budoucna, jestli bude ten free tier zachován, nebo jak to bude vypadat dál. No a co dál? Používáte vy třeba v práci vpn -ku. Zatím ne. E, přiznám se, že my jedeme přes Office, Office 365, takže v podstatě m, v, to, v, tomto případě vpn není úplně nutná. A e, další věc, že servery máme na Microsoft Azure, takže tam máme vpn normálně přes Azure portál v úvozovkách. Takže Jasně. tím, Nem, tím nemáme nějakou vnitřní infrastrukturu a ani ji nepotřebujeme, takže VPN se, VPN se, se vyhýbáme. Nicméně, když jsem pracoval třeba u, v jiných pracích, tak tam VPN byla, už jsem zažil jako několik druhů VPN, třeba nejzajímavější bylo, když jsem se připojoval u jednoho korporátu přes Cisco VPN, která tak jako nikdy fungovala, nikdy ne. Takže v občasním VPN, co jsem zvyklý, nikde to funguje skvěle, někde jsou problémy. Což Tohle to bude taky zajímavá případová studie pro spoustu firm zjistit, jakým způsobem vlastně dát svým lidem přístup do firmní sítě, když to doteďka nebylo potřeba a najednou zjistili, že jim vlastně sedějí doma a potřebují se tam nějak dostávat a ukazuje se, že ty VPNky jim vlastně moc nefungují. Tak přijít na to, jak to vlastně teda udělat. Na druhou stranu je to příležitost to prokopnout, jakmile se to jednou zařídí, tak pak asi budou otevřenější tomu. Zjistí, že to vlastně jde, že se dá pracovat z domova. My v pořád některé věci ještě máme na intranetu. Většina už se přesunula na Office 365, na SharePoint a podobně, takže se tam dá dostat přes internet, ale některé věci pořád ještě máme na intranetu, takže mám klasickou Windows VPNku, kterou občas zapínám. Pro soukromí potřeby používám OpenVPN, mám server v Azure, přes který se připojuju případně Zero Tier One. To je taky možnost si vytvořit VPN tunel mezi počítačema, který je ale privátní, teda není to pro připojení do internetu. Dobře, tak jsme zmínili, že používáš Office 365, takže předpokládám, že tam máte možná nějaký SharePoint i plus nějaký vlastní e, sdílení. OneDrive, SharePointy, Teams samozřejmě používá Office 365 na pozadí. Co je dobrým zvykem, je třeba používat kalendář, což teda zvykem. U nás je to nutnost mít prostě všechno v Exchange v kalendáři, protože potom i ostatní lidi ví, když, kdy vám můžou naplánovat meetingy, cally a podobně. S tím se pojí i to, máme zvyk mít otevřený kalendář pro ostatní lidi, aspoň v rámci týmu. Já mám třeba otevřený kalendář úplně, úplně pro kohokoliv, takže je vidět nadpis, čas a místo. Nemůžu si podívat dovnitř, co je napsané v tom meetingu, ale aspoň vidí, o co jde, protože prostě tam mám všechny pracovní věci a jako nepotřebuju to schovávat. Když už tam mám něco soukromého, tak je tam možnost to v Outlooku zamknout, dá tam prostě zámeček, tím pádem to nikdo neuvidí. Takže otevřené kalendáře, co některé týmy dělají, je, že si třeba posílají do celého týmu, napříč celým týmem si posílají navzájem, kdy kdo bude pryč. Takže pak člověk má třeba pět bloků na velikonoce, že pět lidí z týmu je pryč na velikonoce. Mně to třeba nevyhovuje, já to odmítám tyhle věci, ale jsou lidi, kteří jsou rádi vidějí, kde ostatní zrovna v tu chvíli jsou, protože pak ví, že prostě nemají schránit nebo že jim nemají psát. Takže pak záleží, jestli jak třeba jak čistý chcete mít kalendář nebo inbox a co vám bude vyhovovat. Tady si dovlím jednu poznámku, jde krásně vidět, že děláš v Microsoftu, protože můj současný čiv taky dělá v Microsoftu, a máme to nastavené úplně stejně. Ale to je tak mezi, mezi tím. Já jsem se třeba naučil teďka dělat schůzky přes Microsoft Teams, takže já používám kalendář na Microsoft Teams pro uh, firmní věci že zakládám schůzky na Microsoft Teams přímo v té aplikaci. Takže to je za mě hmm. typ uh, s kalendářema. No, je dobrý, nebo zjistil jsem, že je fajn mít i ty aplikace a účty na mobilu nebo na nějakým jiným zařízení, bejt, mít to tam připravený, být tam přihlášený, mít to třeba nainstalovaný, protože když třeba zrovna vypadne internet na počítači nebo, nevím, může se stát cokoliv, potřebuji zrovna někam odjet autem, tak pořád můžu se připojit, aspoň z toho mobilu, a když už nic jiného, tak poslouchat. Ale dneska už se dá i sdíle, vidět, co ostatní sdílí a být opravdu aktivní. Ale vyloženě jako backup už se mi několikrát osvědčilo mít prostě teams na mobilu, být tam přihlášený a mít to připravený. Tak to já mám stále, To s tím souhlasím. <laughs> a jak jsi připravený třeba na to, když ti spadne internet? No zatím to není úplně ono ještě a to z to plánuju zase, až, až se přestihuju, tak tam chci mít minimálně tři, zálo, tři linky, různé dvě zálohy. Zatím mám wi která je připojená dost podivným způsobem a je to prostě, no není to moc dobrý a protože to není moc dobrý, tak mám ještě 4G modem od autůčka, který mám připravený, když vypadne hlavně internet, připojím to do zásuvky a přepnu se na to, a zase v Teams je to otázka v několika vteřin jenom obnovit ten hovor. Jak jsi na tom ty, pokud je o backupy? Já teda přiznám backup nemám, já tady mám jeden teda router modem, který, na který spoléhám, nicméně druhá věc, díky tomu, že na MacOSu relativně dobře spolu s iPhonem, tak teďka využívám právě toho, že máme neomezený internet od T-mobile, takže to mám napojený na backup, mám v podstatě napojený na to. No a když se vrátíme zpátky do života... Máš třeba elektronický podpis nebo datovou schránku? Bej se divit, i když podnikám, tak datovou schránku stále nemám, i když už mě to přijde jako hrozně jako smutný, že jsem si ji nepořídil, ale myslím, že to brzo udělám. Nicméně já mám čtečku, mám nakoupenou čtečku k občanského průkazu, hmm. takže některé věci vyřeším přesto. Takže už to použil, už to na něco to, uh, využil, tu čtečku, ten čip? Ano, ano, použil jsem to jako na identitu v rámci aplikací, co zpravuje ministerstvo vnitra. Portál e-občan. No, já mám datovku a je to boží, jako musím říct, že ty věci, co, co se tím dá vyřídit, já jsem teď vyřizoval stavební povolení a hodně věcí s katastrem a tak, a tam to bylo nedocenitelné, protože ta možnost podepis, posílat vlastně jakoby podepsané dokumenty, aniž bych je musel kamkoliv nosit na ty úřady, je prostě perfektní. Plus ty úřady musí zpátky komunikovat tou datovou schránkou, takže zase není potřeba jezdit na místo trvalého bydliště a tam si pořád vyzvedávat něco na poště, což pro mě by byl strašný oprus. Takže datovou schránku můžu jedině doporučit i třeba na daňový přiznání. To taky už přesto dělám teď ale je to s prvním rokem vlastně, takhle elektronicky a taky úplně v pohodě. Super, tak tím bych zakončil asi technologické okénko a posunul bych dál, což je nějaká organizace práce. No, jak si organizujete práci v době koronaviru? Já bych tomhle řekl jednu věc, Pať si mám zkušenosti z více firem a ta organizace práce je podle mě strašně důležitá, si to nastavit dobrý nástroj nebo dobrý proces na komunikaci. Já si myslím, že spousta firem, věřím, že s tím v začátku může mít problém, hlavně ty, co jsou zvyklí do kanceláře. Už jsem zažil jako firmu, která vůbec jako s váma třeba x jako dnů nekomunikovala, a vždycky jste se jenom dozvěděli v pondělí nebo v rámci týdnu někde na poradách, co se teda bude dít a v ní byli jste vůbec kontrolovaný, což si myslím, že je hrozně špatně. Dobrý na to si zvolit nějaký nástroj, kde se budou zadávat úkoly a pravidelně si to jako čekovat i s kolegama. Nejhorší je, když potom vy si to čekujete, tak je dobré právě, jak jsme se bavili o těch technologických i Teams nebo na slaku na Slacku si to dávat dohromady. Uh, nejhorší, když používáte třeba Skype a někdo vám nevodepisuje celý den, takže myslím, že v tím bych začal, že je dobrý nástroj a dobrý proces na komunikaci. Ta komunikace by měla prostě téct, mělo by to fungovat. Když člověk je někde na místě s ostatníma, tak si prostě promluví. Anebo si za tím člověkem dojdete a můžete mu říct všechno hned. Takhle když je všechno na dálku a tím, že ty nástroje jsou už z principu asynchronní e-mail maximálně, ty různý komunikátory Slack Teams taky, tak ale to neznamená, že bychom měli fungovat ve stejném režimu jako v kanclu, to znamená, že na e-mail odpovím do týdne a na zprávu na Teamsech třeba do druhého dne, protože prostě ta komunikace by měla běžet a zatím se mi vždycky osvědčilo opravdu být tam, být přítomnej a odpovídat a reagovat aspoň v nějakém jako rozumným čase, protože lidi mezi sebou, když spolu spolupracují, tak potřebují vědět, co se děje. A k tomu můžou složit i různý jako procesní nástroje, takže třeba stand-upy, úplně typická věc u vývojových týmů, ráno si stoupnout, říct si, co kdo udělal, kde se zasek, na čem bude pracovat třeba. Ideálně udělat to samý i večer, když teď pracujeme na projektech remote, tak děláme stand-upy minimálně dvakrát denně, plus máme ještě otevřený kanál, vlastně hovor, který pořád běží a kdokoliv se tam může kdykoliv připojit a cokoliv začít řešit. A to, jako to se taky osvědčilo. Děláte taky něco takového? Každý den si zavoláme v 9.30, zhodnotíme, co se ten den nepovedlo nebo povedlo a takhle každý den a vyhovuje stoprocentně. A když máš, Martine, meeting v práci, jsou nějaké věci, které bys doporučil těm lidem při těch meetingzích? Spousta, spousta. Už jsem zažil tolik kolů, hlavně v dřívějších dobách, kdy jsem tam zůstal sedět sám a nikdo se neobtěžoval mě připojit třeba do té místnosti. Myslím si, že hodně těch typů a zásad, který si lidi budou muset teď naučit, je v ohledu plnosti. Dávat ostatním lidem prostor, myslet na to, že hlavně teď je i virtuálně je těžší se prosadit a získat slovo. Jsou lidi, kteří vedou prezentaci nebo vedou tu schůzku a prostě mluví, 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 změní téma a mluví, mluví a změní téma. A člověk by se třeba chtěl něco zeptat, ale prostě nemůže, nebo chtěl by něco dodat, ale nedostane k tomu prostor. A Přestože se při připravuje funkce do Teams teď se chystá možnost vednout ruku a tím jako signalizovat, že chcete do toho vstoupit, tak pokud nechcete být vyloženě nezdvořilí a přerušit toho člověka, což někdy fakty třeba, tak nemáte šanci. Takže myslet na to, že je dobrý dělat pauzy, dát ostatním šanci se vyjádřit a myslet na to, že jim to může trvat i trošku díl, že najít to to unmute tlačítko <laughs> může chvilku trvat. Může se stát, že bude trvat i než ten admin se vůbec stane. Protože prostě, já nevím, procesor vyletí na 100% a zrovna prostě to tlačítko nezareaguje. Takže u nás v podstatě je běžný, že když se někdo, když se řekne, chce se někdo na něco zeptat, nebo se někdo vyloženě osloví jmenovitě, tak se prostě počká. Přestože občas je to taková trapná pauza, je dlouhá, tak prostě se dá ten prostor. S tím se pojí samozřejmě to, že by se mělo myslet na to, aby člověk se zamutoval, to znamená vypnout si ten mikrofon, když zrovna nemluví. Těch důvodů samozřejmě asi vás napadne proč, ať už je to soukromí, může vám tam někdo přijít do místnosti, můžete říct něco, co nechcete, aby ostatní slyšeli, to je jedna věc. Ale pak jsou lidi, kteří jsou takový ty chronický, psavci, že si třeba u toho mítingu řeší ještě e-maily nebo co, tak jako klidně to dělají, ale nemusí být u toho slyšet, nemusí prostě ta klávesnice být slyšet pro všechny lidi v tom, na tom kólu. Uh, hodně se to stává třeba u konferenčních místností, když je tam takový ten centrální, to centrální místo s tím mikrofonem a někdo sedí blízko u něj, tak přestože vlastně není jako centrem té schůzky, tak si tam něco dělá na počítače a je to strašně slyšet pro všechny lidi na tom kolu. Určitě bych doporučil mít používat headset, sluchátka s mikrofonem, ideálně s USBčkem, prostě budete, vy budete líp slyšet, zároveň ostatní budou líp slyšet vás, protože většinou to mývá lepší mikrofon než to, co máte třeba v notebooku a zabráníte i tomu, aby třeba bylo echo, když budete mít ten kol na reprákách, tak je šance, že se dostane zpátky, udělá se tam echo, uslyší to i ostatní a zase je to pak nepříjemný. A věc, na kterou často zapomínáme dodnes, ale už se v tom náš tým teda zlepšuje, je myslet na to, aby jsme začali nahrávání. Pokud je to meeting pro víc lidí, typicky třeba celý tým, máme takovýhle jednou za týden, vždycky v pondělí, tak nikdy tam nemůžou být všichni tak už se stalo postupně dobrým zvykem zapnout nahrávání. Teams to umí, Skype to umí, nenahrává se to na váš počítač, nahrává se to na serveru, takže to není žádná zátěž a jakmile ten meeting skončí, tak za pár vteřin máte prostě ten záznam k dispozici, Můžete se na něj kdykoliv podívat vy, ale hlavně ty lidi, kteří tam třeba nemohli bejt, protože řešili někde něco jiného, ať už je to cokoliv. Takže recording, dobrá věc, zase ohleduplnost, myslet na ostatní, že třeba by si to taky chtěli poslechnout. No a to, co je specifický pro jenom asi mezinárodní týmy, je myslet na časové zóny. Náš tým je sice EMEA, to znamená evropský, ale máme lidi v Anglii, tam je čas minus jedna, máme ve střední Evropě, tam je čas nula <lativně> relativně k nám, ale pak máme třeba lidi v Turecku a tam už je to plus tři nebo plus dva, myslím. A už je potřeba trošku plánovat a myslet na to, že když to naplánuju na 4 odpoledne, tak pro někoho už to znamená 6 odpoledne. A nebo když to bude ráno v 9, tak pro někoho to je vlastně v 8. A zase je potřeba jenom si na to trošku zvyknout a brát potaz, že jsou i jsou lidi i jinde na světě a v jiný časové zóně. No pokud jste ten člověk v té jiný časové zóně, tak je fajn se ozvat ne, ne pasivně, agresivně, ale prostě jenom dá vědět, hej, asi si to neuvědomuješ, ale prostě já jsem tady a pro mě to znamená, že ten kol bude o půlnoci. Nešlo by to udělat o trošku dřív a on ten kompromis se většinou najde. Co je těžké, je synchronizovat Ameriku, Evropu a třeba Austrálii. To, to jako v podstatě nejde. Tak díky za super tipy. Není zač. Za lepší mítingy virtuální. A ty jsi mluvil o zadávání úkolů a sledování práce. Tak třeba mně se tohle úplně moc netýká, protože dělám na různých projektech s různýma zákazníky a každý prostě používá něco jiného, ať už Jira nebo Azure DevOps nebo cokoliv jiného nebo Trello. Tak tam jako to nemá úplně v tom žádný pevný systém, ale co bys třeba doporučil ty? Já jsem v tomhle hrozně asi afektovaný, ale mě spousta těch nástrojů nevyhovuje. Hrozně mi nevyhovuje Jira a Azure Boards v rámci Azure DevOps. Přijde mi to strašně velký, takže já jsem nakonec skončil vlastně u GitHubu. Mám privátní repa na GitHubu, kde v podstatě trošičku jdu na to tím open sourceovým stylem, ale ty tásky tam jsou zadané. V podstatě používáme v rámci projektu přetahování do kartíček hotovo v procesu nebo dan a používám hrozně labely a milestoney. Labely, prostě bug, nebo jestli je to nová feature a milestone, co si stihnou do nějakého času takže mě nakonec se nevíc osvědčil GitHub. No a co třeba v době, když jsi, když si třeba pracoval na sebe ještě a neměl si přímo třeba zaměstnavatele, s kterým, kterého by si seděl, pracoval pro něj, jakým způsobem jsi třeba vykazoval nebo měřil práci a kolik máš vlastně vykázat? Máš na to nějaký trik? Uh, no, mě se nejvíc osvědčila tuška a papír. Uh, já mám <laughs> deník, tušku a papír a psal jsem si do toho, ale abych zase vlastně nebyl úplně jako tohle, mám hodně dlouho jsem si hrál z Microsoft To do bavit se mi je vyhovala jednu dobu a pak jsem skončil u aplikace Beer, která je teda jenom na Meka, kde si dávám jak poznámky, tak tam mám uh, tu dučka, takže tohle kombinuju v podstatě teďka momentálně s uh, a papírem a tím GitHubem a vyhovuje mi to. <laughs> to je krásné. Mě právě zajímalo jeden čas, jak kolik času trávím na čem, třeba jak dlouho mi trvá se stříhat podcast a jak dlouho píšu tady dokumentaci a jak dlouho vyřeším prav... nějaký technický problém a tak dál, tak jsem zkusil Toggle. To -o -g -l a to je docela příjemný nástroj, taky má webový rozhraní i desktopovou aplikaci pro obě platformy, nevím, jak je to na tom Linux. A tam se dá i automaticky třeba zapínat a vypínat časovač a, a přiřazovat si čas k jednotlivým projektům. Linuxáři určitě na web rozchodí. No a ty jsi zmínil teda GitHub, ale když třeba se budeme ještě trošku níž, třeba do Gitu, tak já zjišťuju, že tím, jak čím dál víc lidí pracuje vzdáleně a nemůžou na sebe zakřičet v úvozovkách přes stůl, tak i začíná být čím dál víc klíčový používat striktně branching větve v Gitu, mít třeba i feature branche, pak nějaký fix branche a podobně a tímhle způsobem synchronizovat práci, protože tam jako to množství konfliktů přibývá dost výrazně. Já si myslím, že hlavně ten git branching musí být dost rozumitelný pro ten tým a musí se taky škálovat, jaký tým máte. Ve chvíli, když máte obrovský tým, tak bych tam určitě zvažoval nějaký git flow uh, s možnostmi nějakých uh, develop branchí, samozřejmě release branchí, uh, typického masteru a... Um, hotfix s nicméně, když máte malý tým, tak si myslím, že stačí třeba master a dávat jenom půl requesty do masteru. Určitě záleží na velikosti týmu a nekomplikujte si to, protože na tom jsem opravdu strávil x hodin. Docela hezky jsem viděl video od Roberta Hakena, kteří řeší v Havitu, tak to možná zalinkujeme. No a s tím, že tým je pryč a nesedí spolu, nemůže na sebe zakřičet, tak tam se i projeví, jak dobře a spolehlivě jsou, jsou nastavený CICD a deployment procesy. Teď to zrovna vidíme u jednoho zákazníka, kde vlastně kompletně předěláváme jim build a deployment pipeliny a tam jako je kritický, aby ty věci fungovaly spolehlivě, aby prostě bylo možný bezúdržbově a bez zásahově vydat novou verzi, když se změní kód, je update, nebo je potřeba, já nevím, klidně i naškálovat výkon v tom cloudu, tak aby fakt stačilo někde spustit nějakou pipeline s patřičnýma parametrama a vědět, že to dopadne dobře, že prostě, že se to nasadí správně. Takový ty páteční deploy v pátek večer. Už jsme taky strávili celý víkend tím, že jsme jeden takový rozbitý deploy spravovali. Takže je fajn zajistit, aby tyhle věci fungovaly, i když tým je remote protože pak to zase trošku zlehčí nebo usnadní spolupráci tomu týmu. Určitě. A jak ti vyhovuje Jaml? Jaml je taková otázka typu Tabi versus Mezery. A já jsem si nějak na něj zvyknul. Přišel jsem tomu na chuť. Tím, že dělám hodně Terraformu a tím, že dělám hodně Kubernetes, tak jsem pak skočil i do GitHub Actions, a tam v podstatě jediný způsob je používat YAML. Není tam možné si naklikat nic vizuálně jako ve VSTS nebo v Azure DevOps. A už mi to vlastně tolik nevadí. Já si na to zvykám. V podstatě dřív jsem byl zvyklý na ty pipeliny, teď si na YAML zvykám. Nějak mi víc asi nevadí. Pojďme dál. Máš nějaký rituály třeba, abys si v hlavě oddělil práci a, život, řekněme, no, práci a domov? Paradoxně nemám. Každé ráno teda normálně vstávám a dám si sprchu. To je takový můj typický rituál. Já bez sprchy nefunguju. Ale já si to možná trošku oddělit neumím, protože paradoxně pro mě programování a to, to, co tak nějak dělám, včetně podcastu a toho, je můj i největší koníček. Moje žena mi to trošku vyčítá, protože tam chodí na sportovní koníčky a tohle, ale já v podstatě nemám problém si právě o víkendu sednout a číst si knížku něco o programování, pak si to zkusit třeba v týdnu a nebo pak nemám problém třeba o víkendu právě pracovat a pak v týdnu se podívat třeba na nějakou tu knížku. Takže já to mám dost spojený. No já to mám vlastně dost podobně. Když to říkáš, tak tím, že to pro mě bylo vždycky hobby a prostě jako i ve volném čase si hraju s počítačem a s ostatníma věcmi okolo toho, tak to až tolik neprožívám. Vím, že se, hodně, že se často doporučuje, aby opravdu lidi, kteří třeba na to nejsou zvyklí nebo mají ten šok, že začali pracovat z domova a nechodějí teda do kanceláře nebo do práce, tak aby si to prostě tak udělali, aby si zavedli rituály, že tak teď v, si dám snídani a pak se obleču. Normálně do venkovního oblečení nezůstanu v pyžamu nebo v teplákách, ale fakt se obleču a jdu do té místnosti vedle a tam jsem v práci. A pak, když skončím, tak zase se převleču do tepláků a jdu do kuchyně a tam prostě už nepracuju. Nebo někdo vyloženě potřebuje jít ven, že si obejde blok, vrátí se domů a tak teď jsem, teď jsem, teď jsem doma. Já jsem třeba tohle nikdy nepotřeboval, plně jako necítím, že bych měl až takový problém to odlišit, oddělit, ale někomu to třeba může vyhovovat, tak to může vzít jako typ. Jako obecně se doporučuje to nějakým způsobem si v hlavě a mentálně oddělit těmito rituály. No a volná zábava teď nakonec. Poslední, poslední kategorie, a to jsou další aspekty práce na dálku. No já bych trošku navázal na to, co jsem mluvil s tou produktivitou. Já určitě využívám různé vzdělávání, protože si myslím, že když prcej z domu, tak je dobrý se jako furt nějak udržovat, nejenom asi od těch kolegů dostaneš třeba tu přímou radu, když se teda nevoláte. Já třeba využívám pl Plural site. což je můj oblíbený nástroj, kterým se takhle jako vlastně jako i komunikuju, tím, že je to jako videokurs, s lidma že si nepřipadám sám a na druhou stranu přijímám hrozně dobry, dobře zpracované manuály, takže se takhle i posouvám dál. To si mimochodem otevřel teda další důležitou věc a to je otázka izolace. Že jo? Jak, jak se necítit sám, jak člověk, zvlášť když teda opravdu je sám doma, když je v situaci, že třeba partner nebo spolubydlící má takovou práci, že chodí někam pryč, ať už do továrny, nebo do obchodu, nebo do kanceláře, a to je jedno, ale prostě tam není. Tak jak se z toho nezbláznit, jo? Jak, jak tu izolaci vydržet? Za mě určitě zavolat si. Třeba i s kamarádama, nebo i s kolegama. Teď zrovna budeme mít tento týden pivo s so. celou firmou, tak si prostě zavolat, pokecat, dát si u toho nějaký dobrý alkohol a takhle zmírnit jako tu samotu. Takže to je za mě takový dobrý tip. No jasně, no. v Americe tomu říkají, v, v, pracovním kontextu tomu říkají water cooler, takový ten pokec u toho barelu na vodu. U nás v našich podmínkách to úplně tak nefrčí, ale klidně to může být virtuální kafe nebo něco takového a je, je, opravdu, že, je pravdu, že, to je fajn. Hlavně si zapnout kameru a vidět se navzájem, protože ten vizuální věm přenáší další informace, které běžně jenom z toho hlasu prostě nedostanete. Ale jenom si prostě takhle popovídat, ani to nemusí být nic pracovního, že jo. Vy si dáváte pivo spolu a prostě podbíráte co a jak. My taky jsme si předtím, než jsme začali nahrávat, tak jsme si povídali jen, jen tak jako co je novýho. A to, to teda pomáhá, no. Co u nás teda zkoušejí, a já teda nevím, jak moc to funguje, je virtuální yoga, protože v Redmondu měli pravidelný yoga sessions, tak teď je převedli do virtuální podoby, kdy, já jsem se díval na záznam, protože ono je to v noci v americkém čase, díval jsem se na záznam a opravdu tam je paní s kamerou, nějaká profesionální cvičitelka a předcvičuje a pak ostatní lidi na tom team skólu by asi teda měli cvičit s ní. Nevím, bylo tam asi šest lidí, nikdo z nich neměl zapnutou kameru, takže nedokážu posoudit, jestli opravdu cvičili, ale taky se to dělá, no. Já jsem si úplně vzpomněl, Martine, já jsem dřív pařil, my jsme oba dva takový trošku pařmení. <laughs> já jsem toho... Pařil hry. <laughs> ano, pařil hry. A já jsem toho miloval na TeamSpeaku, Uh, TeamSpeaku desetihodinové uh, hraní, uh. kde vždycky se někdo vystřídal, tak to bylo taky fajn. Možná to někdo i provozuje i do teďka. A dokonce mám uh, z dávných dob, když těch Skype byl peer-to-peer, -peer, tak jsem s kamarádem měl jednou hovor 11,5 a půl hodiny s tím, že jsme vždycky prohodili dvě slova a takhle to je 11 hodin. Takže ano, ono na tom něco bude to jsi mi připomněl jeden Silvestr na tým spíku, kdy se právě podobní zoufalci mladí jako, jako, já jsme se tam sešli a, strávili jsme Silvestr na tým spíku. A myslím, že mám z toho i někde nějakou nahrávku, kousek, to, bylo, to byla sranda. Je, já bych ještě navázal na jednu věc, když jsme u té izolace, určitě dobrá věc je si třeba pustit něco do sluchátek, sluchátka od izolujou. Posloucháš něco nebo jak ti to vyhovuje? Já poslouchám ať už doma na izolaci nebo i třeba v kanceláři. Určitě nejlepší investice, co jsem udělal, byly sluchátka s Noise Cancelling Koupil jsem si Sony VH 1000 XM3. Jsou fakt dobrý. Poslouchám hudbu bez slov. Nemám rád, když se tam zpívá. Tak prostě si vyhledávám věci jako chill, playlist nebo lounge, něco, případně herní hudbu, jakože Music for Gaming. Tudle jsem přišel na, na Spotify, na playlist, kde jsou zvuky deště, tak občas si pouštím prostě jenom dešť. <laughs> Já jsem v tomhle trošku jinak. Já teda poslouchám hudbu. Tí mám problém trošku českou hudbou. Já nemám nerad při práci poslouchám českou hudbu, i když ji poslouchám normálně, ale tím, že slyším ty česká slova, tak nějak se hůř soustředím ale zase z anglické hudby si fakt pustím klidně metal a nevadí mi to, nebo já jsem velký fanda punk roku, takže veškerý punk rockový kapely a můžu fakt poslouchat, někdo říká, jak se u toho můžu soustředit, ten to fakt vyhovuje. A druhá věc, když jsme u toho poslechu, já poslouchám podcasty při práci a takový ty dlouhý, třeba hodinový, kdy jako neříkám, že to vnímám úplně, ale podvědomě to hlídám vnímám a dobře se mi při tom pracuje, tak to je taková jako zajímavost. To je neuvěřitelné, to vůbec nedokážu pochopit, jak se dokážeš soustředit i přitom. <laughs> Ale jako každý to má jinak, no? Určitě. Tak já bych možná ještě na závěr řekl jednu věc. Když teda pracuješ domova, nemáš někdy takový pocit viny, jako že třeba nepracuješ moc dobře nebo to. Ze Za začátku se to může stát, myslím si, že to je normální, že člověk si myslí, že když tam teda není v tom kanclu, tak že by měl ještě o to víc se zasnažit, aby to náhodou nevypadalo, že nepracuje, že se fláká. Teď už tím netrpím, už jsem se to odnaučil, protože prostě tu práci mám hotovou a je to v pohodě. No a tím, že je to teď povinný díky té pandemii, tak si myslím, že i ten pocit viny bude slabší mezi lidmi, že vlastně musí být doma, tak co, no tak jsou to tak. Ty tím trpíš? Méně a méně. Tak to byl náš pohled na práci na dálku. My jsme se to hezky zhrnuli, řekli spoustu tipů, tak doufám, že se vám to bude líbit a že třeba nám napíšete, jak pracujete na tu dálku. Určitě, dejte nám vědět. Samozřejmě mluvili jsme o tom, jak pracujeme my. My jsme oba vývojáři, a máme prostě specifický typ práce, předpokládáme, že vy taky jste na tom tak nějak podobně, že pracujete v IT, ale samozřejmě jako bereme v potaz, že ne každý si může dovolit takhle sedět doma a, a, pracovat z domova, takže i tak doufáme, že aspoň něco si z toho odnesete. Tak jsme se teda dostali na konec naše, našeho speciálu o práci na dálku. E, těšíme se na vás příště, už zase za 14 dní s nějakým novým technickým tématem a určitě nás sledujte na Instagramu, napište nám něco na Twitteru, nově máme 400 followerů, takže jsme, jsme, velice rádi s Martinem a zase příště. Budeme určitě rádi i za každý e-mail nebo za každý kontakt. Minule nás překvapilo, jaká smršť se, se snesla po zmínce o Blazeru. Takže to jsme moc rádi. Ozvalo se nám několik lidí, že s Blazerem pracují a že by je zajímalo, jak to vypadá a že na takový díl se určitě těší. Takže my vymýšlíme takovou specialitu a díl o Blazeru určitě bude. Nebudeme slibovat kdy, ale, ale bude. Takže pokud zase chcete reagovat na něco, co jsme řekli, určitě to prosím udělejte. Napište nám na info.zavináč.netpodcast.cz nebo na Twitteru, máme otevřený DMK, nebo jak říkal Vojta na Instagramu. Mějte se krásně a buďte zdraví. Držte se doma. Super.